Herce z hrnce, deci z klici, kveli vzeli, mluvíte USB, distansky. Také vám někdy přijdou rady odborníků jako z jiného světa? Tak přijďte k nám do Datártu. Naši prodavači s vámi rádi vše proberou a doporučí to nejlepší řešení. Srozumitelně a lidsky. U nás prostě dostanete chytrou radu, vždycky, když ji potřebujete. Říkáme tomu Chytrárt. Datárt.